stroj není tak velký a jestliže pokud vydrží mu teplo a nikdo nezradí, čas 21 Jirky Vochovský, který zatím tedy je stále neoficiálně vedený této kategorie strojů domácí výroby. Dalším, kdo se nám objeví na startu, je Václav Komanda z PH týmu Bolešiny se svým Valtrem. Jinak nepleťte si, přátelé, Valtrou, což je finský traktor Agrovestu Klatovy. Už taky se nevytočil. Vlastně dva špalky, že jo, ono to drží. No my už jsme předběhli dobu, ono je to jako elektromobil. Ono je to jako žitová, vlastně pohoní jako elektro. To je úžasný, vy jste vlastně dokázali po domácku udělat stroj, který je více pohony. Jinak, jak dlouho trvala stavba toho stroje? Každopádně řazení to má tadyhle u motoru hned, což chtělo nakonec vymyslet tak, aby to bylo propojení vlastně s tou převodovkou.